Jo, dobrý, jasný, jasný. Jo. Tady už to funguje všechno, dobrý den. Tak jo. Radio. Oni jsou slušnější, ale já horší jak bakaři, ale slušnější. Horší jak bakaři. Ale říká teď zrovna, víš, že maminka našla fotku, kde jsme byli malinký, jo, víš? Takže fotka sice takhle, jestli to můžete zvednout. Dáme chvíli, jenom tak, jasně. Ne, jasný, jasný. Máme nahoře už. Jo, a pak se pojet tam. No, jasný. To vyjde, než se osprchujeme ještě. Dvakrát 25, když dáme, tak stačí. Jo. Hele, nám stačí 15 minut na šířku, pak si hrajte. Jo, ne, to už necháme. To už necháme. To nechejte, výborně. Jasný. Tady máme dva jako mladí, kteří jako jsou. Který to oběhají na nás, víš? Já ne, a ne? Jo, počkej, tak jdeme nastoupit, tak jo, jdeme na to. Ať ta kamera tam vejde, Nahoře jedna kamera, tohle je nebezpečná Ještě bude pomalejší jedno. Jo, super. Usměv. Prdí smrdí. Tohle bude tam vidět už nikdy. Cítím pivo. Konečně se tam vidíme všichni. Tak už pojďte. Dobrý. Děkujeme. Konečně se napijeme. Konečně trávku tady. Jo, pojďme, pojďme. Zendo. No jo, a co to dáme? Nejde to, kluci. Je to blbý, jo? Vidíš, je to málo, hrozně málo. Je to špatná taška. Je to blbá, špatná taška. Vyměním. A pojďme dolů. Můžeme taky dolů. Ať se tam dostanete. Když tak na půl nějak, jděte půlkou a pak další. Tak kluci, kouká mě, jo, všichni. Můžem? Ať se tam vejdete, všichni. Tak znova. Ještě jednou, pojď, teď jdem. Ale fotím. Tak na dvakrát. Háj za řemne. Ještě jednu půlku bych udělal, ať si tam dostanou všichni, co jsou zároveň, co vidět. Jo, pojďte, tak, co tam vzadu. Tak už si ještě dopojte. Tak, když co byli vzadu, pojďte dopředu. Běž tam, nemám. Běž taky, jedem. Jenom ty, co byli vzadu, půlku si dopředu, jo? No, dobrý. Můžem? Jo. Tak kluci, háje, jo, jedem. Háje! Co tam? Dobrý, perfekt, tak jo, mějte se. Děkujem. Ahoj. Čau. Nazdar. Ahoj.
Čau, čau, nashledanou. Nashledanou. Ahoj. Nashled. Ahoj. A teď pokus uděláme. Ale to bych, no to, jestli to bude fungovat docela dobře, tak ještě sem. Perfekt. Nemáte zač? No jasný, jasný. Je to tam? Není zač, není zač. No, to je skvělá. Fuj, to mě seče. Nevadí. Děkuji.